Nesmíme se tak ani vládnout a diktování obou dvou lidí v republice, kteří jsou přesvědčeni, že mohou absolutně všechno strapňovat, lhát, mlžit a pomlouvat. Necinkali 17.11.89 vypeště. Ale tak si prostě nenechme vzít demokracii a svobodu slova a nevracíme se do období komunismu. Třeba zůstaňte, třeba podepište petici. Here.
Dobrý den, vážení přátelé, zdravím občany České republiky. Já jsem se zeptat, funguje tedy podle vás demokracie? Myslíte si, že jste schopni vyslechnout opačný názor? Ano, nedostal proslov v rozhovoru, tak si... Dokážete to? Takže, dívejte se, já vám řeknu asi následující. Miloše Zemana nemiluju. Miloše Zemana nebudu uznávat jako člověka, který je naprosto čestný, který byl za všech okolností člověk slušný v této zemi. Nemusím zmiňovat opoziční smlouvu. Tuhle tu smlouvu, co uzavře s Václavem Klausem. Jmenuji se Jiří Černohorský, jsem aktivista a pořádám demonstrace proti tomuto zkorumpovanému systému. Vadí u mě naši politici, kteří jsou neodvolatelní, jsou nepotrestatelní, trestně právně za nic nezodpovědní, na všechno mají imunitu. A hlavně brání uzákonění prováděcího zákona o referendu. My občané nemáme šanci jakýmkoliv způsobem ovlivnit politiku. Dobře, myslíte si to, já vám to nebudu brát, uvidíte při naší volbách. Tak, jste schopni vyslechnout ten názor nebo ne? Já jsem to tady poslouchal. Jsem na baterky, jako každý z vás. My jsme všichni na baterky a jednou nám ty baterky dojdou. Takže podle mě Miloš Zeman... Zloděj na zloději bude chytat zloděje! Přesně tak, ano. Sobotka zve na Babiše, Babiš zve na Kalouska. Jeden zloděj vedle druhého. A teďkom vy jste na tom náměstí, protože věříte komu, prosím vás? Mě nemusíte věřit. Já jsem vás nepřišel přesvědčovat. Žádným případě. Výborně. Ústavě! Výborně! Takže ústava České republiky není jeden článek vytržený z celého tohoto komplexu. Jestliže v ústavě máme možnost, že se může prezident Zeman rozhodnout buď odvolat celou vládu, nebo pana premiéra, tak tomu má právo. No jasně, vy ty možnosti nevidíte, vy je nepřipustíte. Proč? Protože podívejte se, jak jste manipulovaný vy, je manipulovaná druhá strana. Média nám proboha už mal, nebo si myslíte, že média, které patří Babišovi, nám budou mluvit pravdu. Myslíte si, že noviny, které patří o Babišovi, mluví a píšou pravdu? Dějte se. Já si myslím, že to jednou krásně všichni poznáme. Poznáme to na tom, že přijdou volby. A po volbách určitě vidím, jak pan Sobotka, který momentálně zase slibuje hory doly, tak to určitě splní. My máme pozitivní program. Ano, já vím, oni všichni mají pozitivní program. A v této zemi je 150 tisíc lidí bez domova. V této zemi žije 350 tisíc rodin s dětmi, buď bez mámy, nebo bez táty. V této zemi žije Určitě. Kdo ho tam ještě někdy v Čapí hnízdu na obědě? Ještě jednou? Vy jste někdy v Čapí hnízdu. Tak si to přejeďte a potom zjistíte, hele, co vlastně prosazuje. Se. Babiše bych pověsil. Sobotku bych pověsil. Kalouska bych pověsil. Hele, to si ústavu? Tam je zakázaný trest smrti. Běž domů, Jirko! Hele, podívej se. Běž domů, Jirko! Je nemocnej, vemte ho někam. O tom, že funguje demokracie. Ale
prdlačko. Proč jsi tady sám? Proč jste tady sám, pardon? Já jsem nedal výzvu na Facebooku, protože jsem nechtěl. Já jsem se vlastně normálně studoval. Já vím, ale já neovládnu, dejme tomu 100 lidí. A těch 100 lidí by mohl vyvolat konflikt, a to já jsem nechtěl. Já jsem nechtěl, aby jsme tady na sebe hrali jako hrvá. My nechceme rozbíjet systém. My tady nejsme proti systému. Jenže tenhle systém, jak vám říkám, myslíte si, že volby něco ovlivní? Vy chcete rozbíjet systém? Ano. Já bych můžu hodit všechno. Jako já nejsem anarchista, nebudu anarchista. Tady nejde o anarchista. Ale jistě, že ano. Podívejte se, já vám říkám znova. Jestliže v téhle zemi žije 2 miliony 800 důchodců a z toho víc jak třetina žije z minimálního důchodu, tak je to špatné. Jestliže tady žije, jestliže tady máme nastavený systém tak, že říkám, minimální důchod je 5500 korun, ale jsou tady lidé, kteří žijou ze 4600 korun a přijdou sem imigranti a pan Sobotka nastaví jejich kapesné na 21 tisíc korun, tak to bude asi špatně, nemyslíte? Já vám říkám, já nemám nic proti lidem, kteří utíkají před válkou. Já rodiny, které jsou zničeny válkou, bych je tady uvítal. Pomohl jim, zastavil válku, vybudoval znova infrastrukturu a pak se tam budou chtít vrátit. Ale není možný, aby tady lidé trpěli hladem, aby tady byli 150 tisíc lidí bez domova a imigranti dostali 21 tisíc. A hlavně, já vám říkám, mně se Zeman nelíbí. Tak, jak on tuhle zem, kam ji dovedl, je špatně. Ale je to jediný politik z V4, který řekl madame Merkelové, vy jste si nastrkala 1 500 000 imigrantů do Německa, teď vám dělají obrovské problémy a vy je chcete dát k nám, nechte si je tam. Takže tohle je problém. Chcete odstranit Zemana, jediný... Prosím vás, to, co tady říkáte, je demagogie, která je vykroucená do ad absurda, prosím vás, jo? Ano. Akorát si tady přiživujete polívčičku na lidských emocích. Jistě, že tady je... Ne, on už mluvil celou dobu. Mluvte. Já s tím nemám problém. Jako já jezdím do Německa, jezdím do Rakouska, to, co tady říkáte, je nesmysl. Já neříkám, že je to nesmysl, prosím vás. Akorát ženete to do extrému, který není pravdivý. Dívejte se, ten extrém. Zneužíváte tady sešlost lidí, kteří se tady sešli kvůli úplně něčemu jinému, prosím vás. Takže pokud budete chtít diskutovat o uprchlících, ono to všechno se vším souvisí. Pokud budete chtít diskutovat o uprchlících, udělejte si svoji vlastní. Jenže tady nejde o uprchlíky, tady šlo o ten sociální systém, který tahle vláda dělá. Ten sociální systém, který tahle vláda dělá. Ale tohle to není, jde. Ale my tady nejsme kvůli podpoře vládě. Přesně tak. Ale i do tohle mu šlo, protože celá vláda je trošku skoro, jak si cítí, jak chce, ale do něj musí poslouchat. Dívejte se, já vidím problém v tom, že není pravda, co říkáte, že celá vláda, ale vláda nechce. Myslíte si, já vám to řeknu takhle. Kde má pan Babiš nejvíc firem? Myslíte, že má v České republice? Ne, má je v Německu. Nevidíte spojitost? To je to, že teď pan, dívejte se, před půl rokem pan Babiš řekl, že imigranti nám budou ekonomicky prospěšní. Jo? Za půl roku tenhle ten člověk otočil a řekl, že nebudou prospěšní. Jo? Protože co? Protože se blíží volby a oni viděli, že jsou tady, je tady spousta lidí, kteří jsou proti imigraci. Jo? Populismus, přesně tak. Takže pan Babiš teď otočil, aby na sebe nalákal znova lidi. A co on udělá? Po volbách nebude dělat žádný nic, protože že on... Že spojen s panem prezidentem vám nevadí? Vadí mě to. Mně vadí jeho Čapí hnízdo. Mně vadí to, že, si, že Kalousek mu doprčit tady umožnil to, aby si vytiskl ty dluhopisy po koruně, aby měl 1 500 000 000 na to, aby mohl něco sponzorovat. Mně vadí, že pan Babiš si sponzoruje svůj biznis z našich peněz. Ale... Tohle mě vadí. Vadí mě, že Zeman mu jde na ruku. A to opravdu ale no, to tak... Vidím, ale teď já to přiznávám. Říkám, že pan Zeman není nejlepší prezident na celém světě. Ani v České republice.
Já jsem, abych pravdu řekl, mě se nelíbil ani Havlovi, vůbec se nebudu bavit. Klaus se mě, dejme tomu, že svým vystupováním rozhodně lepší než pan Zeman, ale teď jsme v určité situaci a já tvrdím, že pan Zeman tuto zemi brání právě, ne osoba Zemana, ale svým postojem. Brání tuhle tu zemi proti migrantům. Ne, ale dívejte se, počkejte. Prosím vás, já úplně odbočím. Moment. Já teda úplně odbočím a řeknu něco jiného. Nebudu se bavit o imigrantech a řeknu jinou věc. Viděli jste, prosím vás, v České televizi, viděli jste v České televizi debatu o tom, jak v Syrii byl provedený útok chemickými zbraněmi? Viděli jste to? Můžu vás zastavit na chvíli? Vy se začnete tady tím, že ta demokracie je o tu diskuzi, tak máte tady celou dobu mluvíte vy, tak teď budu mluvit chvíli. Dobře, já. Byl jsem na několika akcí, kde jste byli vy, nebo prostě Blok proti islamizaci a podobný. Vždycky, když tam přišel někdo jiný, tak jsem nedal ani pět minut, ani Ježím minutu. Tomu. Lidi tam po něm házeli skoro výdle, dlažený kosky. Česká televize nebo Prima, když přišli dole, když jste byli na Malostranském náměstí, teda na Malostranský, jak je ten, ano. Když tam přišel někdo jiný, tak je musela odvádět policie, protože lidi je skoro zbyli. Je to špatně. A vy se tady zaštitujete tím, vidíte tu kulturu, my se vám dokážeme debatovat, ale to jsem vy nedebatujete, vy říkáte pořád dokola to samý, ačkoliv nemáte pravdu, když se vám někdo snaží vysvětlit, názor. Ale názor je založený na nějakých faktech. A když se musíme se shodnout těch faktech. Ty fakta beru různě. Z České televize. A odkud se berete vy? Já se právě, já se snažím totiž porovnávat média. Porovnávám Českou televizi. Ale i to porovnávám. Porovnávám novinky. Porovnávám novinky se dnes. Ta Evropa se rozbíjí sama, pane. Když se máme nejvíc. Ano, já si myslím, milion lidí v České republice žijí nad hranicí chudoby. Pardon, 100 korun. Podstatou je, podstatou ale je, že existují nějaký fakta, nějaký konsenzus, který je založený na nějakém kritickém myšlení. A vy to kritické myšlení prostě neuznáváte. To není pravda, a to neuznáváte úplný základ toho, na čem my tady stavíme. Takže když si někdo myslí, že dokáže postavit dům ze vzduchových kostek, ať ho staví. Ale my tady se snažíme stavit domy z cihel. A ty cihly je to kritické myšlení. A to vy bohužel nemáte. To není pravda. A to jsem vám chtěl. Vaše názory znám, čtu je. Vidím, jak jste demonstroval proti české televizi, před českou televizi, jak jste tam řvali do oken. Všechno jsem to viděl. Ale v pořádku. Takže já ani nepotřebuji poslouchat, co mi teď na to řeknete, protože ne, to vím. A když mi tady začnete, říkat všechny ty vaše nesmysly, které nejsou založeny na tom kritickém myšlení. Andreše Babiše a Miloše Zemana. Nedělejme mu obecenstvo. Tak vám to podepíš. Pojďte domů. Takže pro Miloše Zemana, tak vám to podepíš. A můžu se zeptat, pro vás teda je důležitější otázka uprchlíků než otázka porušování ústavy České. Ne, pro mě je ta otázka komplexní. Ne, já se ptám, jestli prostě člověk, který porušuje ústavu České republiky, tím, že bojuje proti uprchlíkům, tak mu to porušování ústavy České republiky odpustíte. Já totiž netvrdím a nemyslím si, že Miloš Zeman porušuje ústavu. Protože to je to, co vám říkám. Ta ústava se dá vyložit dvoumi způsoby. Já jsem si přečetl stať, kterou mě dali na Facebook. Jste právník? Nepotřebuji být právníkem. Dokážu si přečíst články. Dokážu si přečíst, co je v ústavě psáno. Ale ústava je pouze jedna a dá se vyložit pouze jedním způsobem. Ano, jenom tak poslouchejte. Tak víte co, já vám něco řeknu. V České ústavě se mluví o občanu České republiky. Víte, o kom se mluví v listině základních práv a svobod? O občanu České federativní republiky. Přečtěte si to! Je to tam napsané! Československé federativní republiky? Československé federativní? Vy jste četl ústavu, nebo kde je Československá federativní? Ano, teď vám to říkám, je to v listině. A nemohli si přečíst nějakou aktualizovanou verzi? Nemusím si přečíst, protože tohle je aktualizovaná verze. Tahle verze je oficiální. Je to oficiální verze základní listiny lidských práv a svobod. Tam se to dočte. Ne, nekoukal. Tak si to otevřte na internetu. Říct, že zákony přijaté za Československa v České republice neplatí. Ne. Já se nebavím se o zákonech, prosím vás. Bavím se o tom, že se v základní listině lidských práv a svobod píše o občanovi Československé federativní republiky. A čem je problém?
Žijeme v České republice, prosím vás. Ale ty zákony byly přijatý do České republiky. Myslíte? No samozřejmě. Takže my jsme furt občané Československé federální republiky. Ne, to je normální. Tak jak je možné, že se o tom tam píše? Nástroj, že když je jo, to je normální nástroj. No to je právě to, že nejste právní. Dobře, to jsem vám říkal, že tak já vám zmíníte se. Nerozumíte. Dobře, nerozumím tomu. Berme to tak, že teda dobře nerozumím ústavě. No. A já se vás zeptám na to, co jsem vás chtěl zeptat. Prosím vás, co teda navrhujete? Co navrhuju? Chtěl bych uzákonit referendum. O čem? Aby referendum mohli vyvolat občané. No tak to ani na referendum. Proč? Protože třeba, když tady bude 50% lidí, kteří chcou Evropskou unii, a 50% lidí, kteří nechcou Evropskou unii, tak to nikdo neovlivní. Můžete nadávat, můžete hulákat před vládou. Jsme jednou měli, jestli chceme Evropskou unii. A vy tomu referendu třeba věříte. Věříte, ano. Věříte všem, ano, těm, všem těm grafům mainstreamu, jak je tady, já nevím, jak má Babiš takový preference, ten má takový preference. Mě nezajímá žádný mainstream, Víte se, já vám říkám, že 27 let nám Česká televize, média hustijou do hlavy lží a polopravdy. Ne, vám stačí, že pan, nám, hele, 30% lidí v České republice stačí, že pan Babiš napíše na plakát, jak si to přejete vy. A lidi jdou a půjdou volit pana Babiše. Ale to záleží na inteligenci lidí, jestli tomu věří nebo ne. Ne, záleží na tom, jak se to těm lidem podává. Ne, to vůbec nezáleží. Dobře. Dějte se, přátelé, já jsem rád, že jste mě vyslechli. Chci vám uvést jenom jeden poslední příklad. A ten příklad zní právě o tom chemickém útoku v Syrii. Byl proveden sarinem. Média o tom mluvili, v televizi debata jako blázen, odborníci jeden vedle druhýho, sarin, všichni mrtví. Ne, nebyli všichni mrtví, protože některé děti pokropili vodou a oni se rozkašlali nemocnicí. Tak já vám říkám, že mám ve své skupině Česvůra respekt člověka, který pracoval v Československé armádě, byl v protichemické jednotce a napsal velice fundovaný článek o tom, co dělá sarin. Sarin, pokud se dostane v tuhle chvíli mezi nás, tak jsme tady všichni na místě mrtví. Sarin vám rozežere dýchací cesty a uvaří vás zaživa. Prosím pěkně, já si myslím, že tohle je lež, protože sarin dělá to, že blokuje odbourávání acetylcholinu. Podívejte se, přestaňte mě vykládat chemické profesy. Ten člověk umře. Ten člověk zemře. Ale proč by on vám nemohl něco vykládat? Pointa je ta, že ten člověk, když viděl tyhle zážitky české televize a na internetu, tak všichni ty záchranáři by byli do 20 minut mrtví. Proč? Protože tato látka proniká do těla všemi pory i sliznicí a není možné, aby tam nepřišli v celém protichemickém obleku. A to tam prostě nemohli přijít, když už tam ten sarin nebyl. Ne, protože i když ho máte na... I když, ne, to já nevím. Ale když ty mrtví nebo polomrtví ho měli na těle a jakmile nemají ochrany obleky, tak ten sarice, říkám, dostává do póru i tím, že se takhle šáhne. Jenomže je absorbovaný a je v malé koncentraci. Dívejte se, ano, on je malý v koncentraci, on je malo absorbovaný. Já vám tvrdím, co říkal člověk, no dobře, který u toho dělal. Ta poenta. České televizi řekli, že to byl sarin, že tam byli odborníci a oni prostě nám řekli, jak to bylo. Ano, a my to tak bereme. A dále? Ale dál se nezajímá. A já vám tvrdím, že v Česká televize lže. Takže to nebyl. Protože věřím tomuhle člověku, který napsal, jak sarin opravdu funguje. No, to je jeden člověk. Počkejte, ale vy věříte raději jednomu člověku, který z televize. Který má veřejnoprávní televize. Ano, to není veřejnoprávní televize. A co to je? Jak to, že to není? Protože ta televize nepatří nám občanům, patří politiku. Který? To víte. Dívejte se, já kterým, vám... Kterým politiku patří? Dívejte se, chcete mě říct, že když vy, kdokoliv z nás, přijde do České televize a domluví si, bylo by možné, že bych se chtěl domluvit s nějakým pořadu, vystoupit, že vám dají slovo? No, myslím si, že ne. Nedají. A kterým politikům teda slouží? Těm, co stojí, protože momentálně jsou ve vládě. Jestli slouží všem, tak je to krásně nezávislé médium a nevím, co tady řeší. Dívejte se, přesně tak, my to neřešíme, protože vy věříte tomu, že Česká televize je pravdomluvná a že podává informace tak, jak se podává. Já to věřím do té doby, dokud bude pravdomluvná. Ano, to neznamená, že Česká televize musí České být nevěří. Nevěří. Ale všechna fakta v současnosti nasvědčují tomu, že je. Všechna fakta? Ano. S prominutím, ale jsou tady jiný informační média, než jen Česká televize. To, že občan není schopen si zjistit z jiných médií informace, je jeho problém. Mnoho zdrojů. Ale já netvrdím, že zrovna tyhle média, ale nejsou to jediná média tady v té zemi. Ano, ale já je porovnávám. Ale my taky. Jste
zrovna toho ale my taky. Já viděl jeho profil, viděl jsem jeho fotky. On byl v Československé armádě, on měl vyznamenání. Já si můžu napsat do svého profilu někde na internetu. Dívejte se, to je demagogie. Protože když vám, jasně, ale proč je demagogie to, co říká někdo jiný? Do nějakého obchodu, kde si vypůjčíte oblek kosmonauta a nafotíte se. No, tenhle člověk tam má fotografie z různých akcí, tenhle člověk na tom internetu je jasný, že tenhle člověk je byl v armádě. Jo, a tam tomu to, tohle nemůže zmanipulovat. A jestli dělá u protichemické jednotky a takhle zfundovaně mluví... Jsme u těch... Ano, ano. Co jsme u té fundovanosti, vy jste říkal, že to rozežere plíce, ale furt to není pravda, furt jako... Dýchací jako, testy. Prosím pěkně, sarin je neurotoxin, to neuro znamená, že to jako působí na nervovou soustavu. Nebo babardo, máte pravdu. Ano, on zablokuje, on zablokuje vlastně veškeré tady tyhle věci i dýchací cesty. Tak, pardon. Dýchací cesty, zablokuje nervy. Ano, ano, ty se stáno, některé ty nervy, které ovládají dýchání, co je rozdíl. Ale to neznamená, že rozežere plíce. Ano, že to rozežere. Nerozežere to plíce. Pořád, máte pravdu. Ale tak, ano, podívejte, jak je jednoduchý. Vám něco vyvrátit. Udusí se ten člověk, jasně. Pokud vám to takhle říkal, pokud vám to takhle říkal, tak to nebude odborník. Podívejte se, tady je spíš možný to, že já jsem si to špatně zapamatoval. Aha, ale možná, výborně, jsme o krok dál. Jsem viděl, prosím vás, před dvouma měsíci. Jsme o krok dál. A co ještě? Takže, ale v podstatě je to, že jakmile vás to dostane sarin, nemáte šanci se z toho rozdýchat, nemáte šanci oživnout v nemocnici. Ale teda, dejme tomu, že jste si to takže... neúplně dobře zapamatoval, takže tenhle zdroj nebudeme považovat za relevantní. Takže v této chvíli máte nula zdrojů. To je váš problém. A snažíte se nám tady říct se svými nula zdroji, že Česká televize není objektivní médium. Ano. Je to výborně. Není objektivní médium. Jenom proto, ale že mluví o sarinu. Takže opoziční politici. Jsme u srovnávání dát. Takže opoziční politici. Ať už to byl pan Okamura, dostává jaký prostor v České televizi? Minimálně. Zhruba takový, jaký příslušný jejich vážnost, respektive vážnosti. Dobře, jaké mají zastoupení v parlamentu, jestli jsou vládní strana nebo ne? Takže tady rozhoduje vlastně počet voliči. Voliči. Jaký dostanete prostor v České televizi? Ano, voliči. A tohle vám teda přijde demokratický. No, to je spravedlivý, ne? Dobře. Říkám, já vám děkuji, že jste mě vyslechli. Taky za ten názor, že jste víceméně mě nezboukali. Kvůli čemu jste sem vlastně přišel? Přišel jsem kvůli tomu, že jsme manipulováni, obě dvě strany. No dobře, ale jeden extrém, druhý extrém. Ale víme. Cože? To obě dvě strany víme. Myslíte? Tak kdybyste to věděli, tak tady dneska nejste. No, ale každý z nás se tady uvědomuje, že ty média prostě jsou něčím kompromitovaný. Něčím kompromitovaný. Prostě, že je někdo ovládá. Tahle ta debata, ta demonstrace vzniká na základě odvolání Babiše. A vyšlo z toho, co? Vyšlo z toho to, že vlastně pan prezident Zeman porušuje ústavu. No dobře, ale... A že to na ně, že tady jsou třeba názory, že Sobotka vlastně tohle vyvolal na schvál, aby tady tomhle té kontroverzi došlo, to nikdo nebere. Ale přátelé, já myslím, že takové věcné debatě bychom se neměli vyhýbat. Pokud chcete sdělit názory proti strany, prosím. Děkujeme vám za věcnou debatu. Výborně, výborně. Super. Tak se mějte. Na shledanou. Na shledanou. Já ho znám tohle, ale zapomněl jsem, ahoj. Já ho znám. Čau. Já jsem to nechci Marnek, ale zapomněl jsem Černohorský. Jo? Jo, ale už je to asi pardon. Argumenty teda proti tobě byly hodně, hodně slabý. No, já jsem tam, já jsem se spletl tam v tom, sarinu. Na primě. Já jsem prošla před kamerou. Ale já jsem debatoval s klukem, nějaký Adam, byl 19 let a můžu ti říct, že jako jeden z mála člověk... Zdravím vás, přátelé, přeji hezký den. Jestli mě uvidí Jarda Adam, tak si mě po druhý vyřadí s přátelem. Už si mě vyřadil jednou, že se s tebou povám. Bavil jsem se s klukem, on šel tady s náma, tady ten Adam, a on má tátu muslima. Jo. A opravdu jsme šli celou tu debatu a můžu ti říct, že první člověk, který mu bylo 19 let a dokázal přijmout ty názory opačné strany. Jo? My jsme se shodli na spoustě věcí ohledně třeba islámu, protože já už jsem to řekl, že vlastně my nerozlišujeme. Já už jsem mu taky řekl, že jeden extrém je špatně, druhý extrém je špatně.
a on se mě ptal, že jako na spolupráci Evropské unie a migrace a tam je evidentně vidět to, že on je, prostě on jede to, že to je prostě všechno v pořádku, že je to dobře a tak dále a tak dále. Nic, mějte se. Už stačí, už stačí. Yeah, that's it.